A dneska si půjdeme zahrát s brachou zase Standoff 2. A od teďka to bude 1v1. No. Lana. No, už to ještě nemá předtím. No, co je ty kolik? Buď ticho. Udělej nějak jedna ty 1v1. Já to ještě nemám otevřené. Na D1? Musíš se ale připojit, nějaký to nevidím. No počkej, mi se to ještě načítá, tak pomaly. Je to po procentičku. No, konečně to rychle. Já si myslím, že já ty duely ještě nemám. No tak ty si úplně že konina. Ale já nevím, jak se to otevře. Ne, přestaň. Tak užel, kde jsi? Invite do lobby, připoj se. Jsem tam. You have been kicked from the lobby. Lobby is full. Aha, tak to nejde. Tak já udělám lobby. Ne, ty to nemáš odemko. Dobré, tak pojď. Pojď duel. Připoj se. Pojď. Připoj se. Co tam? Dobré, dávám play. Duel 2v2. Já nevím, jak se to otevře. To je jedno. Jdeme, play. Jdu. Uçut sapını nebi. Uçut sapını nebi. Uçut sapını nebi. Prosím, ať tam nebudou prostě jako... Prosím. My chci být spolu, já chci, aby sebe byli Pojď spolu. terorist. Ne. Je někdo, to je zase 1-1 na obou dvou? No to je zase 1-1 na obou dvou? Jo. No. Tak když někdo to lí... Pojď ke mně. Počkej, mě se to ještě načítá. Prosím. Kde jsi? Já? Na jakém jsi? Teroristech. Věřáte? Ještě ne. Teď budeme hrát. Ještě mě se to načítá asi. Načítám, ne? Jak dlouho? Dlouho ještě asi. No, že by? Jsem tam. Sleduju tě. Jsem tam. Dobrá. Čau. Ok, jdeme, pojď. To je týpek. Já mám lagy. Takže já musím počkat na sebe, než nebudu mít ty lagy. Dobře, no, pojď. Ne. Co dělá, typek? Oh shit. Knife. Vezmu za sebou. Házal jsem na mě granát. Jsem dead, musíš to dát. To je 2v1 asi. Snažím se. Pojď. Yes! Nechoď do toho. To bude ubírat damage. Jsem tady, nemůžu vidět. Pojď. Juhu, dobře Davide. Pistol. Jsi dead? Jo. No taky.
Možná jsme prohráli, Jemane. Ne, to vyhráme. Bro. Tak ale mi se to docela laguje. Co? Co? Kámo, máme strašně špatný aim, kámo, to nejde. Mně se to seká. Mně se to seká úplně. Když střením. No scope a to ještě k tomu random. Já půjdu nožem. Jeden? Pod za rohem u tebe nebudu. Co sekáš, bro? Mám nůž. Pojď jo. Pojď jo. Zkazem o mě. Jo. Ano! Jdete. Tfu. Proč ty to seká? Víš, proč ty to seká? Proč? To natáčí. Jako, co mám hodně se mi to seká. To je na druhou stranu. Jde? Tady nikdo není. Tady je někdo. Jo. Kde? Jde. Kdo byl? Byl na spavnu. Musím nevědět. Aha, on byl AFK. Já se musím jít vychovat. Okay. Ano, já se půjdu uslychovat, můžu prosím zajít do hráky hru a prostě... Dvě minuty, jej. Jde? Koho zabil? No, to asi jeden lívo. No super, mě zabil. Yes. Headshots only. Typek je AFK. Oni to asi oba dva lívli. Jo, let's go, we won actually. Já jsem měl 3 killy. Dohromady 9. Že ukočujeme video, čau to.